vítejte u dalšího dílu ze Sirusem a 3, to je Sanopechy. Yes. A po další době tady máme další pokračování. Mhm. Ou! Oh. Vánoce! Já jsem celý, jak můžem. Já taky. A kudy tudy černý les? Tudy. Opičky. Co? Opičky. Pice, jo? Jo. Modrý, vesmírný opice. Ne, počkej, schválně, jestli to funguje. Bez kladiva neběhat, zkus to. Tak prej nic, no. Já jsem viděl, že ono to šlo mě očítovat, ale... Kill them all, prostě. Teď by to mělo otevřít jen si bočních. Opice! Wow. Počkej. Teď tady prohledávaj ty boční ještě tak. Jo. Dobrý, už mám. Teď jsou tenhle. Kde to budeme chvíli dělat? Tady se otevřil si ty boční, všude možně. Já tady hlídám jedno. Boční. Nedoporučuji, aby to je kachny. Tím žádná. No co se přišlo, že? Ne, tady, dobrý, mám další. Já se to otevírám. Oh my god. Otevřeno. Opět se vyskáče jak stych. Opičky, kde pak jste s... Jako fajn, že umějí jumpit dobře, a to... Jo, to jsi ty? Co jsi říkal, že tady to běhá po zemi? Že to není opice. Já bych to otevřel tady. A to už je otevřený, teď by to mělo být otevřený celý už. Jo. Jo, to je otevřený. Kde? Zpátky běž. Máš vpravo, máš kompas. Já vím. Já se schody, vole, všude samý schody. Se lek tebe. Co? Jak jsi tam vyběhnul? Kraby, já, pavuci. No, ještě bude to velký. Jo, můžeš. Nemám ten zvuk, škoda, jak tady rozbitý po celou dobu. No. Mohlo by už taky skončit ty jeskyně, jeskyně mám rád. Bude lepší je, že mít to prostě a bojovat s tisícovkou přátel na jednou. A to přátel Číňa. Tak jdem, no. Hele, hele, jeden. Se užij. Kamikaze. Dostavil se. Už mě viděl. Bouchač. Počkej, teď kudy tudy černý les. Tady něco tady napsaný. Já máme tam vstupovat, prej. Víš, co jsou pravidla? Aby se porušovali. Přesně.
s bubnováním magorský. Hele, co je čtyřka? No a ne. Vidím. Oh my god, tak to ne, to ne, to ne, to ne. Tudej. Ukradá si stěším zvuky. Hudba je trošku moc hlasitá. Jako, je to v pohodě, ale to bubnování je trošku... Brutus. Oh, co to? Jo, co je čtyřka. Žer. Na kaši. O, ano, miluji zbrojnici. Nějaký klíč, a teď kudy? Tudy někudy, že asi. Zase neomezím já C4, jak to fajné. C4 není dost. Oh my... Co je? Jo, hele, kdo tady je? Opice, co asi? Ježiši! Právě. Co se odepšil si nějaká? Bum. No, ta vydrží o něco méně, než předchozí, ale budíš. Neboj se, poslední milovek bude tak 20. Možná i víc. No, přidej. No, uvidíte sami. Takhle si čistí opice. Že nemůžu nikam skákat. Ne. No, že nemůžu nikam skákat, takže při to zabiješ, protože je C4. Brane, ke mně. Jo. Kloze. Je achievement za to, že musíš všechno přečíst. To je skoro nemožný, ale budíš. Jsem se viděl kudy. Jo, počkej, asi tu ne. Tady se sem. Ne, sem ne, počkej, tak. Kudy se šlo? Ty vole. Víš, že tu to nebylo, ale... Jsem na druhé straně. Možná fakt tudy. No to by vyjdeš tam, kde jsme přišli. Tady, na druhé straně. Kde? No, no. Jasně. Ježiš, to bylo hromadný spavnování. Oh my god. Odpad. Já. Oh. Wow. To máš to celý masakr, ne? Tudy, že? Exni, exni. Jo, tady nahoru. Proč to musí být to Ečko? Jdu! A proč je žebříkem? O, ano. A jde. Začnete pravý bordel. Skripty nabíhaj. No to taky. No ale nejen to. Tak. To je začátek bordel. Bitch. Nestřílej, počkej si až to. Jo, teď. Počkej, se sejde zmotní ta svině, tamhle. Ej, počkej si, kde. Ašu. Kde?
Kde? Právě na samém místě tam, už ne. Chce mě zjevit. Bingo, tady... ale. Na jednou. Už není. Dobrý. Kam dál? Čekej. Tamhle. Ach na. Jsem musel jen klíč, ještě tady někde bude. Ten bude tady zádu buce, myslím. Kde seš? Jdu. Bingo, mámo. Jo. You have wrong key. Já už ho mám. Wrong key. Tady. Ne, tak ne. Jo. Jo? Ne, ne. Proto možná máš špatný klíč. Jo, to je můj. Sorry. Ne, to je secret. Zkus je. Já, no co, jo. Prostě běž? Oh my god. Myslím, že mám. Jo. A se fakt lámáš srdcí. Ale tak si... Motorka za tebou. Motorka, na motorku kašlu. Až to bude bizon, teď půjde. Mámo, ten už je správnej. Vypadne odsaď. Co červík? Červ je svině. Oh my god. Máme tu uvítací party. Jako vážně? 4 na jednou? Pojď. Tu ven secret armor. Máš ten armor? Jo. Takže tudy. A nemám rád dlouhý uličky. Chtěl něco jít, nějaký lepší nástroj. Oguj, víš, co myslím. Jo. Omr. To pomůže jediná věc. Ježiši, těch je. To taky, ale... Ta už došla. Tam něco? Ne. Daj tudy. Dostátorky, super. Jo. Ano. Jo, náš kulomet.
Počkej, ještě jeden zde je pryč. Já vím, proč. No, už to běží. Ne. Otrávení volovem. Tak fajn, berem. Tak, tak teď je to. Je to masakr. Jak už to není možné. Náboje. Už se to lankuje. Mu to spadlo, očividně. Tak, tady mám té brokovnici. To je nejlepší. To nechci. Vypadlo za chvíli. Jo, to je jedno. Ano, starý dobrý ruský nástroj. Tak, a teď to bude masakr. Nem, počkej. Kachna. Ne. Nevím. Olovo pro všechny, olovo zdarma. Další mince do trčáku. No, ty nás zásobují dobře. Jestli si myslíte, že tohle to je ještě masakr, že to je hodně, to co tam bude, co to je? Tohle je dětská hra. No, to právě. Doslova. Na 16 to musí být sranda. 16 magorů z označákem má hromadu munice, nic nemá šanci. Dobře, musím prodat municu. Oh, vůli. No to přece musí skončit, ne? Ale ne dnes. Prostě otrava olovem. Já běžím pro munici. Já mám ještě dost. Já tam ani ty záblesky, už tam mám ty záblesky, nebo nebyly. To končí. No, čekaj, já si ještě jdu pro zbytek. No jo. To by měl večer. Přesně jedno zboudil se, tím uvrhu hlavu. Já bych to snipal nahoře, ne? Jestli to pamatuju dobře někde. Možná. To je slovně opice. Opět zase. Klíč, já jdu pro klíč zatím. Ten bude asi tam vedle, jak no. Se jak tam byl.
Uč si. Užij si je. Jo, tady kliš nebyl? Nic si nevím. Ano, jo, tam je jednotka. Mám. Tak, až se jdeme si o stenu rovně konečně. Zajk. Pod. Tudy? Ne. Tudy? Ne. Tudy? Zajímavé. To byla zajímavá cesta. Mingo, tudy. A víš, co je tady nejlepší? A teď si se štrkuji nám, tohle je moje hrací pole. Mámo, tohle je práce za všechny prachy. No nějaký klíč zase. To hodí. Klíče se vždycky hodí. Co to seš ty? Je, a mě už šlo do toho. Ale bič. Mám devastátorku ještě. Jo, 9. Kryj mě a i sejmu. Jak zmizela, teď se objeví. Teď. Kde? Tamhle, zapij, dobrý. O, ano. Op, další olovo. No, to je toho je. A víš proč? Protože jolo. Oh je. Yeah. Dáme run and gun. Nevím. Ale tady je to jedno, tady stejně musíš povraždit, či když se dostaneš dál. Včetně těch podělaných kachen. Ale fuck. Máš to. Hele, munice do začáku. Ale no tak. Podívej se. Co? Buvoli všude. Fak, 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 fak. No to jsi ty, oh my god, jeden mě bral. Dobrý. No, prej dobrý, tyve, tady je 8 dalších. Klíč potřebuju. Nepotřebuju. To se otevře. Nepotřebuju, to se otevře samo.
Bez rozačáku. Okay. No já vím, že jsem good. Oh fuck fuck fuck. No ne, postřed to se za mnou. Nevidím. Mě se chce otáčet. Dobrý. Tak to bylo. To bylo. Měl si do sebe jedničku. Ale ne, další bordel. Zajde, kdo skončí tohle. A, skončí, i když brzy asi ne. Byl by nezodpovědný říkat, že brzy. Asi je to dlouho, pěkně se mění počasí. Šumři. Sýpni. Ou, další nával. Ale no tak. Myslím, že by mohli by trošku sklidnit. Kůž? Kdyby? Jo, konečně. No víš, no. Dobrý, no tak tohle to byl další díl ze Sirusem a trojky. Další díl bude co nevidět, snad, možná. Takže taky se s váma loučí. Čus. A taky čau.